2207, take two. Could you describe for us the main stages of the normalization of Czechoslovakia? V té první fázi to přirozeně byl především strach, co se bude dít. Lidi takovou situaci předtím vlastně nezažili a zažili v mnohem hroznějších teda fázích kdysi v historii. Takže se všelico teda povídalo. Potom, když se ukázalo, já se domnívám, že tu svoji roli sehrálo, taky sehrála nálada, řekněme, československého lidu, že těmi způsoby velice nenásilnými, které se tady objevily, si svým způsobem možná teda vynutil právě československý lid slušnější zacházení. Takže nedošlo k tomu, že například nebyla teda zvolena další vláda, druhá, která už byla předem jaksi určena. A že se vytvořilo takové přechodné období, o kterém si mnoho lidí, a dokonce třeba i já, jsem se vtedy domníval, že to nebude tak hrozné, že se podaří zachránit některé, jak se o tom mluvilo v novinách, některé takové zásadní body obrodného procesu. Později se samozřejmě ukázalo, že ten proces probíhal vlastně jistým způsobem zákonitě, tak jako všude ve východní Evropě, že se obnovil v podstatě ten typ teda pořádku a ještě v mnohem teda hrubější a zřetelnější podobě, než to byl předtím. Takže to druhé stádio začalo potom, když se vyměnili tajemníci ústředního výboru, když byla vlastně vyměněna celá ta obrodná garnitura lidí, kteří byli do jisté míry osvíceni a na jejich místo nastoupili lidé, kteří v podstatě plnili vlastně jen příkazy. Že? What were the main ingredients of the Czechoslovak normalization? You have called it the restoration of order. What kind of order was restored and what were the ingredients of the restoration? Ten smysl toho slova, ten je obrazný. To se říkalo, že třeba obnovit pořádek. Z toho důvodu, že jediný skutečný argument, který tu jaksi v té době byl, že tu vládne jakýsi nepořádek vzhledem k tomu, co bylo předtím. 68. rok byl rokem nepořádku v tom smyslu, že se děly věci, na které předtím nikdo nebyl zvyklý a na které nebyli zvyklí především funkcionáři. Že se ozývali lidi, že se svobodně mluvilo, že noviny neměly cenzuru. To všecko vyvolalo velký zmatek. I v myslích samozřejmě lidí, kteří si postupně zvykali na to, že jsou určité regule, jsou určitá pravidla, která se musí v tomto systému plnit. Ta pravidla byla najednou zrušena a ten pocit nepořádku tu samozřejmě byl především u lidí, kteří už nějakým způsobem ty základy toho systému měli v sobě. But the people who broke the rules in the first place were the people who had power. After all, the Prague Spring started from above. Jistě, že. Upřímně řečeno se nedomnívám, že všichni z nich si mysleli tehdy, že tento druh nepořádku vznikne. Pravděpodobně špatně ocenili zdejší národ. To je problém, který se vlastně objevuje i dnes a který se tahá vlastně v celé historii. Jestli bych mohl přejít v tomto smyslu teda k tomu, co nás, řekněme, čeká dnes a co se děje v Sovětském svazu. Ten problém demokratizace, že, který dneska v Rusku mají, je u nich mnohem jednodušší. Že? Zde v této zemi, když se řekne demokratizace, no tak každý myslí na demokracii, jak ji zažili ještě dědové, anebo otcové, anebo myslí na normální demokracii západoevropského typu, když se řekne teda, že by se mělo, jako dneska se říká, že se bude volit ze 2 kandidátů, že to je zde naprosto směšná teda otázka z toho důvodu, že před 100 lety do obecního zastupitelství se volilo kdysi ze 3 nebo ze 4 kandidátů a Masaryk byl takto zvolen poslancem právě před 100 lety do Vídeňského sněmu. Takže v tomto je ten problém, že všechny ty otázky,
které vznikaly jako v podstatě otázky obrody socialismu, se mísily s tradicemi, které tu byly, a proto to taky tak dopadlo. But which was strongest, the system that wanted a limited reform, or the culture of a society that wanted to go much beyond and that wanted to restore democracy? The culture of the society was stronger, and this was the reason of the invasion. Oliver? I don't mind that. Okay. So, Ronnie. Who carried out the process of normalization? What were the forces behind it? And where did they find the people to do the job? Já jsem si vědom, a vy jste si toho vědom taky, kolik, řekněme, sofistikovaných úvah na západě, teda zvlášť v kremlologických institutech, vzniká o tom, jak to všechno bylo. I když to možná teda není úplně správné, tak já si myslím, že se ta věc dá zjednodušit velice na naprosto pochopitelné věci. Ve všech systémech ve východní Evropě se vytváří po těch letech jistý druh privilegované vrstvy. Dylas tomu říká třída. Samozřejmě, že to není třída v marxistickém slova smyslu s těmi vazbami k výrobním prostředkům, ale je to privilegovaná prostě vrstva, která se jako třída chová, která pečuje o svý zájmy, dává na ně pozor, aby nebyly porušeny. To nejsou prostě jenom zájmy moci, to jsou i zájmy, které vytvářejí velice silná, řekněme, hospodářská privilegia. Lidé ve funkcích se mají líp, jak ti, kteří patří k neprivilegovaným třídám. Bylo naprosto zřejmé, že v 68. roce, a teď to řekl taky Dubček ve svém interview, celá řada funkcionářů, lidí, kteří patřili k této privilegované třídě, si uvědomila, že v novém ovzduší by nemusela být zvolena, že by musela odejít z těch privilegií. No a to byli lidi, z kterých teda se rekrutovali vlastně všichni ti, o kterých se mluví, že to bylo zdravé jádro strany. Nic jiného na tom nebylo. Je přirozeně, že mohlo existovat několik idealistů, anebo že jich byly stovky, kteří se domnívali, že toto už není socialismus. Že v podstatě to byl ten samý proces, který vidíte dneska v Sovětském svazu, kde se ukazuje, že ta opozice silná z toho důvodu, že reprezentuje skutečně teda třídu, která má své zájmy. You spoke of civilized violence. Is this a Soviet import or is it an original Czechoslovak creation? Já si myslím, že to souvisí s dobou. 70. léta dokonce ani v Sovětském svazu už nebyla léty toho typu, kdyby se uplatňovala ta brutální politická kultura, jako to bylo třeba v letech 30. Že? Takže zřejmě ani ze Sovětského svazu nevycházel, řekněme, tlak na Československo takový, aby se s těma lidma, kteří dělali obrodný proces, prostě zatočil. Což by se zřejmě stalo, kdyby to bylo o 20 let dříve, tak jak tomu bylo v Maďarsku po 56. roce. Ale domnívám se, že takové ty konkrétní formy civilizovaného násilí, ty jsme vynalezli my, ty byly vynalezeny v Československu. A to souvisí s tím, že tady je tradičně jistým středoevropským způsobem zorganizovaná společnost. Na to, abyste někoho odstranil ze společnosti anebo ho poslal do takové té řady druhořadých občanů, v podstatě nepotřebujete nějaké násilí, na to stačí psaný dekret, kus papíru. To všechno, co se tu dělo, bylo na papíře. Lidi dostali dekrety, dělej si, co chceš, jdi si hledat jiný zaměstnání. 2208, take one.
Could you give us a personal example of what happens during the normalization process? To by vám mohli o tom vykládat tisíce a desetitisíce lidí, jak to všechno probíhalo. Já osobně jsem taky neměl pocit, že se na mě páchá nějaké brutální násilí. Nikdo mě nechytil, nevyhodil mě z vysoké školy, kde jsem učil, z univerzity. Nikdo mi nezamkl dveře na té univerzitě. Jednoduše to probíhalo tak, že mi začali akademičtí funkcionáři říkat, že je to strašné, že tam ještě jsem, jaký s tím mají těžkosti, že například se chystá zvýšení platu pro vysokoškolské učitele, ale že dokud já tam budu, tak ta fakulta ty platy zvýšeny nedostane. Takže já jsem tam chodil jako příčina neštěstí všech ostatních. Lidí, kteří mi byli velice blízcí, který jsem měl prostě za kamarády, který jsem jistým způsobem i ctil. Najednou jsem viděl, že jsem skutečně teda člověkem, který zabraňuje tomu, aby jejich rodiny lépe žili. No tak jsem jednoduše potom říkal, tak mi ten dekret napište, já odejdu a půjdu dělat šoféra. Tak to bylo zřejmě, samozřejmě někteří lidé se soudili, to nemělo prostě žádný význam. Přičemž ty případy, kdy byli lidé zavření, kdy se dostali prostě do vězení, ty v té době byly dosti kruté. Tehdy se dostávaly tresty 5 let, 6 let za, řekněme, vyloženou prostě takovou neschopnost smířit se s tím, co se teda tady děje, a to bylo často jenom za petice, za něco, co se opakovalo z 68. roku. Až potom později to začalo, řekněme, ustupovat, že? Až do začátku 80. let, ale ještě Havel, Dinsbier a všichni ostatní dostali po 4, po 5 let. Is it all possible because the state is the only employer? So the repression is not done directly by the police, but it's done through the personal officer. To je symptomatické pro celou východní Evropu. Nenajdete skulinku v celé zemi, kde byste nějakým způsobem utekl do soukromí. Všechno ovládá stát. Stát je nejen zaměstnancem. Stát vám dává nemocenské pojištění, stát platí vaše doktory, stát vás posílá na rekreaci, vydává vám pasy. Každým okamžikem jste v této zemi nějakým způsobem závislí na státu. A tehdy, na začátku 70. let, to dal stát každému zcela jasně najevo. Když budeš hodný, tak všecko to, co jsme schopni lidem dát, dostaneš. Když nebudeš hodný, tak ti vezmeme tohle. A tak to pokračovalo. A to je příčina toho, že ve východní Evropě, pokud lidé tedy nemají skutečně hlad, nebo nejsou nuceni k tomu vyjít na ulici, jak třeba v Polsku, neexistují v podstatě masové protestní hnutí. Masová protestní hnutí. Do you think if the Prague Spring hadn't been interrupted by the invasion, it would have gradually developed into a democratic, into an open society of a Western European style? Základním rysem této otázky In je other words, pochybnost. was it just democratization or was it going towards democracy? Dneska, jak se na to dívám, já se domnívám, že přece jenom teda poněkud to všechno, co se dělo, bylo z hlediska celé historie východní Evropy předčasné. Protože jestliže v té základní zemi, kterou je Sovětský svaz, nedozraje teda myšlení k takovému stupni, aby bylo schopné tolerovat jakoukoliv demokracii, no tak se zdá, že je zbytečné, aby se v okrajových zemích někdo o něco podobného snažil. To je hypotetická otázka, kdyby nás nechali na pokoji. In other words, what I mean, would the reform communists of 1968, would they have accepted a multi-party system? Would they have accepted genuine pluralism? Tak, jak je znám dneska po 20 letech, tak ano. Ale to jsou všechno lidé, kteří se vyvíjeli. Že v té době
pravděpodobně ani Dubček, ani řada teda těch ryzích stranických a vládních funkcionářů si asi neuměla představit nejen ryzí pluralismus západního typu, ale řekněme i nějaký socialistický pluralismus, o kterém mluví dneska Gorbačov. Po těch 20 letech i Dubček, i všichni ostatní, jak se vyvinulo celé to myšlení ve východní Evropě, tak jsem přesvědčený, že by k tomu byli schopni dojít. The Czechoslovak Communist Party has been purged of 500,000 people. Who has replaced all these people who've been sacked from jobs? Who are the people in power now? No, jistě, že tu existovalo jádro lidí, které znáte jménem, jako je Biľak a mnozí jiní, kteří ten sám princip demokratizace nesnášeli. Ten byl proti jejich přesvědčení a jak už jsem řekl, ohrožoval taky to privilegované postavení. Jinak všichni ostatní, kteří se stali, řekněme, základem normalizace, to byli lidé, kteří vítali obrodný proces rok 68. A já bych vám mohl vyjmenovat řadu funkcionářů, které osobně znám, kteří se mnou v 68. i po invazi mluvili takovým způsobem, že by dnes za to pro pobuřování dostali nejméně 3 roky. Tihleti lidé se všichni změnili z toho důvodu, že pochopili, že jestliže nepůjdou prostě s tím, co chce v Sovětský svaz v této zemi teda nastolit, no tak je čeká osud takových těch vyhnanců, jaký jsme dneska my, a proto se jednoduše změnili. To jsou lidé, kteří ale nemohli změnit své myšlení. Potom nastalo takové pragmatické období, ve kterém, když chtěl někdo zůstat ve funkci, tak dělal to, co bylo třeba v rámci systému. And what about today? Do you think it's possible to have a perestroika, a reconstruction of the economy, without having a political change? Se domnívám, že na tu otázku jediná odpověď a že si dokonce uvědomí v Sovětském svazu, že jakákoliv změna přestava hospodářství je nemožná bez změny politické, aspoň v tom smyslu, že je potřebné dát do pohybu celou tu strašlivou nehybnou vrstvu obyvatelstva. To je jejich nejhorší problém. To platí o nás, to platí o Polácích, to platí dokonce možná i trochu o Maďarech. Platí to méně možná o Sovětském svazu, kde jsou dneska takové euforii, především inteligence. Ale po zkušenostech zdejších ovládá prostě tento lid, především apatie, letargie a nedůvěra, strašná nedůvěra. Nedůvěra k jakýmkoliv změnám v tom smyslu, že ti lidé, kteří je prohlašují, nemyslí vážně. To je základní problém. Oni si uvědomují, že když chcete postavit na nohy národní hospodářství, tak musíte dosáhnout toho, aby se lidi zajímali o to, jak pracují. Jo. To se moc lidi nezajímají. So what is the state of Czechoslovak society today? What's the damage done of the last 20 years? To nejhorší, jak už jsem pravil, je absolutní nedůvěra. Absolutní nedůvěra, apatie, neschopnost představit se, že by titíž lidé, kteří rozdupali reformu, obrodu, demokratizaci a všechno ostatní, co tu v 68. roku bylo, že by titíž lidé upřímně chtěli tohleto všechno znovu zavést. A to je příčina obrovské nedůvěry. But what would the society need to start organizing on its own? To start organizing independently from the state? O tom s vámi jistě mluvil, jak jsem chvilku poslouchal, Václav. To, co bychom potřebovali, by byl prostor pro skutečný veřejný život. Veřejný život, jak ho známe ze starých časů, což by nemuselo konkrétně znamenat, že by byla vytvořena nějaká jiná politická opoziční strana, ale aby byl uvolněn prostor
pro ty iniciativy občanské a pro to chtění uvnitř, především u mládeže, aby se mohlo projevit, aby lidi zase pochopili, že to má smysl, když se o něco někdo zajímá. Dneska se většina lidí domnívá, že to nemá žádný smysl, protože to všecko smažou. To je podstata věci. 2209, take 1. You've written a book on utopia. What has happened to the Marxist utopia? What has happened to the socialist dream? Já jsem byl vždycky přesvědčen o tom, že na začátku by pravděpodobně žádná suchá teorie nezískala obrovské hnutí, a zvláště teda řekněme v Rusku, že by občanská válka pravděpodobně nemohla být vyhrána, kdyby tam neexistovali lidé, kteří si v primitivních podobách představovali, že najednou nastane ráj. To je tak vždycky. To tam asi bylo. Já jsem přesvědčen, že i u nás na začátku pracovala taková utopie. Jinak není vysvětlitelné, proč by tolik osvícených lidí, inteligentních a vzdělaných, jak se dneska divíme, se připojilo ke komunistické straně. Že? Když to vykládáte mladým lidem, tak říkají, a to byli blázni. Oni nic nevěděli, jak to bylo možné. Po všech těch letech, u nás je to 40 let, kdy ten systém ze sebe stíral jednu utopickou vrstvu za druhou, kdy to z něho opadávalo jak listi a zůstal nakonec jen ten holý a, jak se lidově říká, že se to dá přečíst. To si dnes každý může přečíst, komu to slouží, nač to je, proč to je. Takže dnes je v tomto smyslu utopie naprosto mrtvá. Naprosto mrtvá, dneska nezískáte nikoho mezi mládeží nebo mezi střední generací, proto aby se ještě nějakým způsobem nadchl pro myšlenku, že je možná nějaká náhlá, rychlá přestavba společnosti, vytvoření nějakého ráje. To je mrtvá záležitost. To snad platí ještě v některých jiných zemích, možná v Americe střední, jižní, ale tady už ve střední Evropě ne. Nastalo obrovské vystřízlivění. Do you think that the Gorbachev reforms could have to open the system, or could they simply improve it, simply make it work better for the party? Já především velice málo dbám na to slovo systém. Že já vím, v jaké podobě se používá v teorii v západní Evropě, co říká systém je systém. Že? Ono je to spíš něco, co tu je, co historicky vzniklo, má svoje rysy, má svoji povahu. Přesto všechno se nedomnívám, že otázka stojí tak, že buď změníme systém, anebo se vůbec nic nemůže dít. Já jsem vždycky říkal, že pro lidi, kteří žijeme zde, je i taká maličká a drobná změna v systému v podstatě zázrakem. Že? Je to sice směšné, že to uvádím, ale to, že můžu přijet, řekněme, sem do Prahy, to je pro mě velice příjemné, protože se mi stávalo, že jsem nemohl. Ještě před 3 dny mě hlídali policajti a řekli mě, že sem nemám teda jezdit. Takže já tu otázku chápu možná primitivně, když mluvím o tom, co se dá zlepšit, co může zlepšit Gorbačov. Já říkám, já bych byl šťasten, kdyby mě docházela pošta, kdyby pošta, dopisy, které já odesílám, docházely na správnou adresu. To svým způsobem cituju diskuzi na Pen klubu, co byla v New Yorku. Kdybych mohl telefonovat, aniž bych věděl, že tam někdo třetí poslouchá. A takovéhle věci, to je pro nás nesmírně důležité. Je to důležité i pro jiné lidi, aby nebyli ohlupováni, aby tu nevládla ta permanentní lež. Kdyby se Gorbačovi nepodařilo nic jiného, než aby se zbavili sovětské dějiny lži, na které jsou založené, aby si lid, anebo ty národy, které tam žijí, mohli zase najít svoji pravdivou národní identitu, tak to bude prostě veliká věc
A my nevíme, co to se systémem udělá. Jestliže teda ten systém, o kterém pořád mluvíme, potřebuje lež ke své existenci, a jestliže ta lež bude zlikvidována, no potom nebude existovat ten systém. Přičemž nepochybuji o tom, že v Rusku pravděpodobně tak jako u nás není dost dobře možné změnit systém takovým způsobem, že prodáme všechny národní podniky General Motors anebo nějaké jiné prostě firmě. To, ani by to nikdo nekoupil, teď to nefunguje. Na tom by jedině prodělali. Teda jisté je, že tu něco máme, to, co se historicky vytvořilo. Ale jisté je, že se s tím dají dělat věci, o kterých třeba dnes ani dost dobře nevíme. Ale k tomu jsou určité předpoklady. Ale v žádném případě si nemyslím, jak se často na západě tvrdí, že Gorbačov má vlastně v úmyslu, anebo že by se mohlo stát, že by se vlastně komunismus, jak se říká, já to slovo nemám rád, to není žádný komunismus, že by se ten komunismus upevnil a tak, že by ohrozoval mnohem více teda třeba západní Evropu nebo Spojené státy. To je nesmysl. Touto cestou to nemůže jít. Každé spravdivění, řekněme, toho systému nebo poměru v Sovětském svazu vytvoří lepší podmínky i pro obecnou komunikaci v Evropě a všude jinde. Even here in Czechoslovakia. Taky v Československu. Are there any signs, concrete signs of it? I beg your pardon? Are there concrete signs? Is there some evidence that things are changing in the right direction, in the direction that you would wish? Zatím žádné známky nevidíme, aspoň nepodstatné. Tyto drobnosti samozřejmě já vítám třeba i to, že se nestalo už dost dlouho, že by někdo dostal za činnost, za kterou se předtím, za thought crime, se dávalo 5 let. To se už nestává. To je vynikající, že? Je pár drobností, ale jinak jsou to jenom slova, která, to se změnilo vocabulary, změnil se slovník, prostě, kterým se mluví, a jinak v podstatě se nezměnilo nic, ale protože tato země byla vždycky tak strašně odvozená od Sovětského svazu. Žádná země ve východní Evropě, to víte dobře, nebyla tak závislá i myšlením, vším tím, co se tu dělo. To byla čistá kopie. Že? Tak si nemyslím, že je dnes možné tady vytvořit nějakou Albánii. Jestliže to v Sovětském svazu bude pokračovat tak, jak to pokračuje, tak se to zřejmě prosadí trošku jinými cestami i u nás. Thank you very much.